Čau, čau, čau lidi. A dneska jsem tu s takovým problémem. A jak jsem ho vyřešila? Jedná se o hard disk, který mi asi před 10 měsíci havaroval. Protože když jsem ho večer vypla, ráno jsem přišla a už nebyl čitelný, tak mě to celkem porazilo, protože to byl zálohovací disk. Moje štěstí je, že jsem tak trochu paranoidní a ty soubory, které jsem tam měla, tak jsem měla zálohované ještě jinde, na různých místech, akorát, že to byly dílčí zálohy, menší daleko samozřejmě, takže sebrat to a dát to zase je všecky dát do jednoho místa zabralo strašně moc času. Ale měla jsem tam i soubory, které jsem si v poslední době nezálohovala, protože jsem je neměla jak zálohovat. Zkoušela jsem to nejrůznějším způsobem. Mám totiž dual boot a v Linuxu ten disk vlastně se hlásil, ale systém ho chtěl naformátovat. Ve Windowsu ho ani nepoznal. Myslím, že to, ten Windows jako systém, myslím, ho nepoznal. Potom jsem chtěla to vyzkoušet Rufus, myslím, se jmenoval ten program. No, ten ho vůbec neviděl. Takže po nejrůznějších pokusech jsem vlastně tady tu snahu o obnovu vzdala. S tím, že teda mi bylo nabídnuto, že mi to zaplatí dcera tu obnovu, ale to jsem nechtěla, protože ta cena je, myslím, od 2 až do 15 000 a to je prostě příliš, takže to radši ne. No, milý disk jsem odložila s tím, že jsem teda přišla po mnoha měsících, po těch přibližně 10, na jeden vynikající programek, který se jmenuje Test Disk. A existuje pro Linux i pro Windows, ale já věřím víc Linuxu, protože prostě je na nejrůznější havárie, on je spolehlivější, ten Linux. Takže jsem si ho teda stáhla, nainstalovala v Linuxu a spustila jsem ho. Potom jsem tady dala tuhle tu první volbu create, nevím, jak se to říká anglicky, opravdu to nevím. Tak se hlásili všechny a já jsem si vybrala právě ten, který je tady zdůrazněný, protože ten jsem potřebovala obnovit. Potom to byl systém Intel, a analyzovat, to už byla další volba na další stránce. A tady mám teda, že se ten disk takhle hlásil, ale to už je opravený disk. Já jsem totiž ten disk, nevěděla jsem, jestli ten disk se opraví, jestli to dokážu, anebo jak to vlastně dopadne, proto jsem ty obrázky nijak nedělala a napadlo mě to až později, když ten disk byl vlastně opravený. Takže tady ty obrázky, které vidíte, jsou dodatečně udělané. A tak se snažím to tak trochu nasimulovat, tu situaci, která byla předtím. Potom jsem tady na tom obrázku to dala zapsat, když teda ten disk je analyzovaný a zapsaný, tak jsem potom vyzkoušela, jak se hlásí, nebo jestli ta oprava se podařila. Musím ještě na začátek říct, že to byla právě ta chyba, že ten disk se jako kdyby tvářil, jako kdyby nenaformátovaný. To byla tahle chyba. Nevím, jako, jak se opravují jiné chyby na discích, pokud třeba selže elektronika. Potom jsem vyzkoušela, jak se teda hlásí v Linuxu. V Linuxu to bylo v pohodě, ale ve Windowsu se mi hlásil jako úplně prázdný. Tady je vidět, že už je připojený, teda naformátovaný, to ano, ale je prázdný. V Linuxu, když jsem se potom přepla, tak ten disk je
je čitelný a mohla jsem si z něho teda skopírovat všechny ty soubory, které jsem tam měla. Ne všechny se tam podařilo obnovit, protože některé ty sektory a klastry byly narušené a některé soubory tam už přečíst nešly. Ale to byly soubory, které prostě mě ani zas tak moc nemrzely, protože to byly operační systémy Linuxové, které byly z roku 2014, takže to mě moc nevadilo. V podstatě to už je stará záležitost. Takže mám teda velkou radost, že jsem ty všechny soubory tam našla. Všechny jsem si je od tam teď stáhla v tom Linuxu, skopírovala do jiného úložiště jinam, který jsem si pořídila mezi tím. A ten disk jsem sformátovala, takže teď se hlásí a je úplně, úplně bez problému. A když jsem prověřovala dalším programem povrch disku nebo jeho stav, jestli je teda v pořádku, tak se hlásí, že je všechno v pořádku. No nevím, co se tenkrát stalo, když jsem ten disk večer vypla a potom jsem ho zapla, ale předtím tady byly několikrát dost velké bouřky a je možné, že ten disk prostě se pokazil. Že ta zaváděcí tabulka a tak, že prostě se nějakým způsobem narušila tím bleskem nebo vykyvem proudu elektrického, no takže takhle to špatně dopadlo. Je to jenom elektronické zařízení, ten disk už mám 10 let nebo 12, já už vám ani neřeknu. Tak jsem si myslela, že už odešel, ale podle všeho teda ho budu používat dál samozřejmě. Takže tady z toho mého úspěchu mám radost a chtěla jsem se o tu svoji radost podělit i s váma a doufám, že nikdy tady ten postup nebudete muset uplatňovat. Tak se mějte, ahoj, ahoj.